the lives of one. How can one little street swallow so many lives? Tak left one. Right. Left, short. And turn right. Left. Okay, right one. Long one. Right. Left, sorry. Short one. Right. Teď bude strom nad. Teď hned pod. Takže pojď dolů, úplně dolů. Teď ještě jednou překročíš. Tady u toho prvního, no, u toho prvního. Teď bude strom. Tady. Hned na levačce ho máš. Překroč u té pravý nohy. Už budeš ve finiši, pojď. Teď budeš mít strom, no, máš to. Come on, Ness. Over. Okay. Talk to me, Pino. Under. Go. Go. Under. Again. Again. Pino. Again.